Ahoj děti, na straně I plný kruh v pátém cvičení jste si procvičili čtení slov. Nyní si napíšeme diktát slov. Máte všechno připravené? Sešit, ostře ořezaná tuška, správné sezení, správné držení tušky. Takže čekáte již na první slovo mele rozdělte si ho na slabiky me le a po slabikách napište me le a nyní já pro vaši kontrolu takže budu psát slovo mele Dělím si ho na slabiky. Me, le. Me, motýl. M, mě přiletí ke kytičce. E, le. Motýl, l. Dorazí na kytičku. E. Napsal jsem slovo mele. Kontrolujte. A budeme psát další slovo. To chce mezeru. Tak, pusa. Slovo pusa dělíte na slabiky. Pusa. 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 Pu sa. A nyní já pro vaši kontrolu. Pusa. Pusa. Motýl. P. Přiletěl na kytičku U. Motýl S. Přiletěl na kytičku A. Napsal jsem slovo půsa. Zkontrolujte třetí a poslední slovo lípa. Lípa. A to už nechám víc na vás, jak si to rozdělíte, co si u toho řeknete počkám. Lípa. A nyní začnu pomáhat. Lí. Motil na kytičku. Dlouhé. I. Lí. Pa. Motyl, p. Kytička a. Napsal jsem slovo lípa. Výborně, dopište. A kontrola. Vždy, když něco napíšeme, vždy to po sobě přečteme. Mele. Pusa. Lípa. Je tam čárka, je tam dlouhé i. Výborně. No a jestli jste zvládli i diktát slov, hmm, máte moji poklonu.